Tak myslím, že jsme narazili na trošku problematickou věc tady v Egyptě. A sice, že ta liga bude Al-Ahli za Málek obrovská propast, prostě macocha a zbytek ligy. A celkem v pohodě si jsme schopni poradit zatím jako s kýmkoliv. Až na za Málek, od kterého jsme dostali trojku a v tom zápase jsme těžce nestíhali. No a dneska si to rozdáme s Al-Ahli. Ahoj, vítejte u 27. 8. nevím, epizody série Baťuškář. Ještě jsem to tady v té sérii neřekl jasně, řekl jsem to jasně v nebo ve videu, kde jsem se věnoval Geogestru, můžete se na to jít mrknout. Ale Baťuškář končí, ale ne v tom smyslu, že končí letos, ale normálně v tom budeme pokračovat dál, nicméně pro příští rok ho ze svého programu vyřadím a nahradí ho trošku, no ne trošku, nahradí ho prostě jiná série. Takže pokud máte tady tu moji sérii, ať už From Zero to Hero nebo Baťuškáře rádi, tak si užívejte posledních pár měsíců. No, neříkám to nějak škodolibě, jenom prostě ten koncept toho Baťuškáře a tak je každý rok jako hrozně podobný a přijde mi, že i ta odezva a ty čísla a všechno je čím dál nižší, každý rok nižší a nižší a že prostě asi tenhle typ saveu se v podstatě vyčerpal. Je fakt, že to dělám už někdy po pátý, po šestý možná, teď nevím, pas 18, 19, 20, 21, 22, 23, jo. Takže ho dělám po šestý, takže už je ten koncept trošku okoukaný, takže dokud já prostě nevymyslím a nepřijdu s nějakým jako obzvláštěním nebo co by se dalo dělat jinak, aby to bylo zajímavější jak pro mě, tak pro vás, tak zatím Baťuškáře dáme minimálně pro příští ročník kledu. Takže si pojďme užít a vyždímat maximum z toho, co nám zbývá. A momentálně jsme teda v egyptském Al-Ittihadu. Jak vidíte, tak se nám daří slušně. Zejména směrem dopředu jsme hodně potentní a dobří, ale prostě ten zápas s tím za Málkem byl jako úlet a to se nám fakt těžce nepovedlo. Pojďme teda po stopách. Asuán jsme porazili 2-0 gólama Ahmeda Saída, což je ten rozehrávající stoper, a Daoudi Sangareho. Pak jsme následně vyhráli na Al-Masry 5-3. Gol Hesham Balaha, 2 Dauda Sangara, 1 Benjamin Boateng, 1 Junior Sunday Young. Ten zápas jsme vlastně obraceli v posledních prostě 6-7 minutách. Prohrávali jsme 3-2, ještě v 87. minutě. Pak přišel Boateng se svým gólem, pak přišel Sangare se svým gólem, a pak přišel Sunday Young se svým gólem. A ten zápas jsme vyhráli 5-3. Pak nám odložili jeden zápas, dali nám ho někam do prosince, jestli se nepletu. A bohužel ten náš soupeř hraje nějaký pohár nebo něco, takže jsme to museli odložit. A vznikla nám tam teda skoro měsíční díra mezi zápasem, a to jsme vyplnili dvouma přátelákama, který teda ale vedl asistent, protože nemám kapacitu a chuť a vůli vést nějaký přáteláky, který jsou jenom jako pro udržení kondice. No a pak přišel teda za Málek, který ten zápas jsem prohrál 0-3 a byli jsme v něm fakt jako hrozný. A do zápasu s Farko já jsem se rozhodl, že uděláme nějaký drobný změny v sestavě, vyměníme brankáře a tak dále a tak dále. No a ten zápas jsme zase vyhráli 3-1, ten zápas spasil příchodem z lavičky Luciano Cosentino, který v těch předchozích několika zápasech nevypadal úplně dobře.
takže jsem se rozhodl, že ho vyměním v tom útoku, použil jsem ho pak jako žolíka a sami vidíte, jak to dopadlo, 82. 91. No a pro dnešní zápas s Al Ahly je samozřejmě Cosentino zpátky v základní sestavě. Tam jako nebylo o čem, byl to i hráč zápasu a to na tom hřišti bylo asi 15 minut. Tak, jinak co se týče teda pořadí v lize, tak jsme čtvrtý, fantasticky se daří Keramika Kleopatra, což jsem absolutně neočekával, ten tým byl v minulý sezóně 12. byl o jednu příšku před náma. Šmouze se taky daří, mají 5 výher a jednu prohru, taky mají 15 bodů. Zamálek má čistý konto, ale kvůli africký lize mistrů má jenom 4 odehrané zápasy, ale všechny vyhrál. A Ahly má odehraný jenom 2 zápasy, takže nenechte se mást. Není to tak, že jdeme na nějakého slabého soupeře z 11. příčky tabulky. Oni mají doslova odehraný jenom 2 zápasy. Oba dva vyhráli, nedostali ještě ani gól, takže určitě nejdeme na slabý tým, jdeme na aktuálního držitele titulu v Egyptě, takže jestli jsme se za Malkem dostali 0-3, tak trošku se bojím, co dostaneme od Al Ahly. Ale musíme se zkusit poprat a uhrát snad aspoň o trošku lepší výsledek, než jsme uhráli proti tomu za Malku. A pak se zase můžeme jít věnovat hratelným týmu. Tak jo, jdem na to. Změny v kádru žádný od té doby, už jsem spokojený s tím kádrem, jsem s ním v pohodě. Nepotřebuji nic měnit. Jediný, co teď potřebuji změnit, je přehodit profil se týče New Game. Stay with me. Tak, všechno už je, jak má být. Obličeje New Genu jsou takový, jaký mají být. A já vám teda představím sestavu pro dnešní zápas. Bude to následující v brance Zekry. Obrana Hassan, Abdel Salam, Said, Gouda a Goma. Střed zálohy Youssef, Gad a Messi. A na hrotu Boateng a Cosentino. Dauda Sangare bohužel utrpěl nějaký jakoby lehčí zranění, ale byl pryč asi 14 dní. Teď se pomalu vrací do tréninku a určitě ještě není ready na to, aby nastoupil v základní sestavě. Takže dneska bez něj a jdem na to. Není dostatečně rozehraný, nevadí. Let's go. Pojďme dát aspoň gól třeba. To si dám jako cíl pro tenhle zápas. Dát aspoň gól a nedostat víc jak 3. Potom budu odcházet spokojený ze stadionu. Bla bla bla. Let's go. Znovu připomínám, hrajeme proti mistrovi Egypta a proti jednomu ze dvou týmů, který jsou odskočený dost oproti zbytku, takže neočekávejte žádný diktát a krásný fotbal z naší strany. Proto tom třeba až příštím videu, až si vyberu nějakého lehčího soupeře trošku do videa. Moc se mi líbí výkony Fumbidzaje, což je ten levý křídelní obránce, kterýho jsem přivedl, teď nevím, jestli je ze Zimbabwe nebo odkuď. Vždycky, když přijde na hřiště jako náhradník, tak to hrozně rozproudí, ale stejně tak Goma hraje dobře v tom základu, takže Fumbidzaje ještě nedostával příležitost, ale mám v plánu mu tu příležitost dát v nejbližším 1-0 pro Al Ahly. V nejbližším zápase s nějakým jako normálním soupeřem. Nechtěl jsem, aby jeho premiéra v základní sestavě byla okamžitě proti Al Ahly a hodil jsem ho do vody a plav. Takže v příštím zápase, který bude s nějakým normálním soupeřem a nebude to Al Ahly nebo Zamálek nebo Šmouha, tak dostane určitě příležitost. Akram, Faty, Akram. Nah. Dobrý. Ale mohli bychom třeba něco jim my předvíst dopředu, prosím. Něco trošku aspoň, protože mám tady francouzskou ligu. Tam mě zajímá ve vedlejším saveu National a ne v tomhle. Je možný, že se to nějak přelejvá? Let's read. Goma. Akram.
šerif Faty Akram. To je ten Rivaldo, co nám dal gol. Akram. Kece Faty Abdokejdr. Nám utek z toho, z hokeje. Frostler Taher Abdelkader, ale tam je Zekry naštěstí, nicméně 25 minut za náma a my jsme neukázali směr dopředu zatím vůbec nic. Na to, aby jsme dostali méně jak 3 góly, tak je to rozjetý docela slušně, ale na to, aby jsme ten gól sami dali, to úplně slušně rozjetý není. Avša. Šerif. Tam ho otravuje Goma, ale teď už se vzdaluje trošku až moc možná ze své pozice. Abdelkader, Kece, Akram, stojí a čeká, co bude, Faty, Avša, Abdelkader, Gomez, Šerif. Nemyslím si, že tohle byla úplně jako pozice, ze který bylo nutný inkasovat, tak jako mezi náma. Ale co se dá dělat, no? Naši brankáři nejsou to úplně jako pravý ořechový, bych řekl. Ať už Abdelaziz nebo Zekry. Ani jeden z nich nepůsobí přesvědčivě. Gad Boateng zkouší to z dálky, tohle bylo hodně přímočará akce. Mám rád přímočarý fotbal, ale... Ale dobrý, aspoň jsme vystřelili. Dobře, Gouda. Sajt. Pojďme rozjet něco víc v našem stylu. Gat. Sajt. Gouda. Gat. Komu? Kece. Gomez. Šerif. Faty. Zase Goma vystoupil strašně moc. A uvolnil tam prostor Akramovi. Avša. Faty, Šerif, naštěstí tohle Zekry kryje. Ukončete to, prosím, už ten zápas. Já bych to klidně teď odpískal, spokojil se s výsledkem 2-0. A šel od válu. Ale ještě budeme muset jeden poločas přežít. Kece, Akram, Šerif, Faty, Šerif. Kece, Šerif, Akram. Kdyby aspoň hráli trošku přímo čaříš, ale jednak mají každý highlight a jednak každý ten highlight je strašná uspávačka. Kece. A konec. Hasan. Přihrává zpátky na Abdelsalama. Gad. Nachází Goudu. Gouda to posune na Goma. Gad. Yusef. Tady se nám trošku otevřela pravá strana, Hasan. A už se zase zavřela. Takže zase jdeme zpátky. Abdelsalam. Said. Abdelsalam. Tohle smrdí tím, že budeme bezradní a ten balon ztratíme. Ale otevřeli jsme zase trošku levou stranu. Gouda, Goma. Boateng. Goma má prostor na potenciální centr. Tak nebyl to centr, byla to přízemní přihrávka na Boatenga a Boateng se rozhodl, že to místo toho, aby ten balon ztratil, takže to radši z jedničky napere a napral to slušně. Zajímavý lobíček, trošku zbytečný asi, nebo nezbytečný, ale nemístný. Goma, standardky nám jdou. Nachází, nenachází nikoho. Myslel jsem, že by tam mohla být penaltička, nějaký strčení ve vápně nebo něco po strčení. Ale ne, je z toho rychlej protiútok Al-Ahli. A který výborně se vrátil Messi a vyřešil ho. To, jak jsme naložili s tím balonem následně, už až tak dobrý není. Faty. Kece. Faty. Avša. Gomez. Akram. Zase uspávačka hadů. Tady máme přímočařejší přihrávku na Abdelkejdra, který trefuje tyčku. Avša. Dobře, tohle řeší Gad. Taher, přijde pravděpodobně ještě další centr do vápna.
Tak ne, není to centr, je to obehrávačka vápna a kram. Tady přišel centr, tam se vyšponoval hodně vysoko Abdelkader, ale netrefuje na šestí bránu. Jsme hned na druhé straně s highlightem. Ale přicházíme o balón. Je to tak. Ne, není to tak. Josef. Je to tak? Není to tak. Hasan. God. Roztahujeme to trošku do šířky. Goma, Boateng, Goma. Cosentino. Byl v offsideu. A zase se nám to započítalo do XG. Hasan. To vypadá dost podobně jako ta minulá akce. Messi, Hasan. God. Tam úplně sám, ale tohle není, to není rozený střelec úplně. Youssef, Hasan. Přetažený centr na pravou stranu, kde je stoper Said. Messi trefuje jenom obranu soupeře. Abdelkader. Ještě, že ten highlight skončil. Trošku jsem se lekl, co tam vzniklo za situaci. Můžeme tam toho Pfumbidzeje. Když Goma nehraje špatně, Goma je nejlepší hráč týmu. Tak nepošleme. Já musím, nevím upřímně moc, co s tím. Stáhne možná Josefa, ať se nevykartuje. To jsme mohli udělat určitě. Pošleme tam Refaje. A prohodíme je. Boateng za Sunday Younga. Ale myslím si, že pouštět se do nějakých jako extrémních ofenzivních eskapád by úplně neudělalo dobrotu proti takovýmhle soupeři. Gomez. Nicméně druhý poločas už vypadá aspoň trošku důstojně. Fati. Kece. Akram, Fati. Akram, další center na Abdelkadera, to vyřešil Hasan. Taher. Krátká přihrávka, kterou vystihuje Abdel Salam, tam běžel tady po kraji Cosentino. Balon dostával Messi. Trefuje zase jenom golmana. A z těch protiútoků nevypadáme úplně špatně. Máme tady další highlight. Dobře, God. Messi. Ne. Nedostal tu přihrávku tam, kam potřeboval. Gouda. Refaj. Goma, ten umí někoho najít a nachází a Cosentino snižuje na 1-2. Neuvěřitelný, Cosentino má strašný čuch na ty góly, přestože přicházel primárně jako křídlo, tak ukazuje, že jeho schopnost najít si ten gól je neuvěřitelná. Byli tam tři hráči, který ho mohli nějakým způsobem pokrýt, ale Cosentino si s tím poradil a snižuje na 1-2 a my se v tuhle chvíli asi pustíme trošku nějakého útočení, protože úplně není na co čekat. Možná bychom to mohli jednoho z těch stoperů stáhnout. Bude to Gouda. A pošleme tam dalšího středního záložníka, což bude... Ne, uděláme to takhle. Refaj. Falešný křídlo, tady zatažený tvůrce hry. A to bude Refaj. Falešný křídlo bude Messi a na stínových útočníka přijde Balaha a Goma za Pfumbidzeje. Tak, standardka pro nás. Kterou rozehrává Hasan. Hasan se snažil najít někoho v vápně, což se mu neúplně povedlo. Hasan, Refaj, Messi. Další jenom zblokovaná střela. Ale tlačíme. Tlačíme. Další náš roh. Tady rozehraje Hesham Balaha. Zase jenom na přední tyč, ale držíme balón na našich kopačkách. Refaj. Said. God. Zkouší z dálky, trefuje tyčku. Mohamed God se mohl zapsat do historie. No, trošku možná přeháním, ale... pošlám tam Badra. Ale určitě by to byl jeden z jeho největších kariérních gólů. Leč bohužel trefuje jenom tyčku. Fati. Dieng. Gomez. Frosler.
Gomez, Taher, výborně, Abdel Salam, Refaj, možná trošku zbytečně zbrkle se zbavuje toho balónu, Taher, hledá Fatiho na zadní tyči a ten netrefil ani tu boční síť. Poslední naše střídání do hry přichází Arabi Badr. Badr, Cosentino, Refaj, Messi, Balaha, co takovému zakončení říct? Frosler, Havaš. Tohle, myslel jsem, že to vyřeší Gát, nevyřešil to. Ale už je to asi víceméně jedno. Jestli to hrajeme 3-1 nebo 2-1, asi je bůřt. Ale je potřeba, tohle Gát prostě nevyřešil dobře. Nicméně je určitě potřeba smeknout nad našima klukama. Tak sice ten zápas nevyhráváme, a prohráváme 1-3, ale já nemůžu říct nic proti klukům, zejména ten, nebo za první poločas bych jim mohl, ale ten druhý poločas byl super. Šáhali jsme aspoň po tom bodu, kdyby Gat trefil tu střelu trošku víc doprava, tak bychom tady mohli slavit dobrý výsledek proti Al Ahly. Bohužel neslavíme, ale jak říkám i tak, spokojenost s naším výkonem. Tak v tabulce jsme momentálně na 6. místě se zápasem k dobru proti většině týmu, což je podle mě super. Musíme k tomu připočítat fakt, že prostě ten zápas, ty zápasy s největšíma týmama už máme na rozdíl od drtí většiny ostatních týmů za sebou, takže oni nám taky ztratí body. Takže oni tam taky ztratí body a my se budeme tou tabulkou snad sunout trošku vzhůru. Příště se určitě uvidíme u nějakého trošku, řekněme, hratelnějšího soupeře. Sice chci zase někoho z vrchu tabulky, ale chci, aby to byl někdo, s kým budeme. A je to jasný, další video, derbíčko se Šmouhou, tam není moc co vymýšlet, u toho se 100% uvidíme. Akorát to krásně vychází, že tam bude vlastně nějaký ten ideální odstup těch 6-7 zápasů. A uvidíme se tam. Já vám děkuju za pozornost. Užívejte poslední ročník Baťuškáře na nějakou dobu pravděpodobně. A uvidíme se u velkého derby alexandrijského. Mějte se hezky. Čau. Právě se dostal na konec jednoho z mých úžasných videí, takže tě poprosím o like, odběr, komentář, jakoukoliv interakci, budu za to moc rád a YouTube algoritmy taky. Rád bych připil na zdraví mým patronům a Lukáš Němec, Petr Amešný, Julius Psar, Martin Čermák a Martin Pištora. A nově se taky do téhle excelentní sestavy přidal i Kristian Babuščák, takže kluci, všem vám děkuju a pokud by někdo z vás další se chtěl přidat na můj Patreon, odkaz naleznete v popisku, stejně jako odkaz na můj Instagram a všechny další sociální sítě a na zdraví!